Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, zbožnost je pramenem zisku pro toho, kdo je se vším spokojen. Nic jsme si přece na svět nepřinesli a nic si z něho také nemůžeme odnést. Máme-li však co jíst a do čeho se obléci, buďme s tím spokojeni.
mezigenerační, zdravotní, sociální, daňová a podobně. To všechno mizí, protože člověk ztratil směr své životní cesty. Ale my bychom se měli radovat, vzpomenout na ty předky, kteří byli moudří, kteří dokázali i v těch chudé oblasti vybudovat průmysl, hospodářství, zemědělství. Prosíme za ty, kdo jsou odpovědní za společnost i stát, aby svědomitě vykonávali svěřený úřad v rozvoji lidské osobnosti.